Graulí. Vy jste prý zakladatel Vnitřního faktoru. A dneska slavíte 7leté výročí. Co nám k tomu povíte? Co nám k tomu povíte? 7 let výročí Vnitřního faktoru. Neutíkejte, prej je to vaše dítě. Vaše dítě, ten Vnitřní faktor, neutíkejte, pane Graulí. Vy jste zpěvákem Vnitřního faktoru už 7 let. Já považuji o tom, že už budu mít vlastní bodyguardy. 7 let už jste zpěvákem Vnitřního faktoru. Co nám k tomu povíte, pane Graulí? 7 let už jste zpěvákem Vnitřního faktoru. Konec. Prý máte, dneska máte narozeniny. Dneska máte 7leté výročí. Jak se těší, jak to budete slavit? Rusáky. Kde tam pošítáš ještě jednou? Co všecko za vaši 7letou kariéru už jste zažil? Jo, Rusáka má prohrál 4 roky. já jsem slyšela už Název, no. Kapela vznikla, když mi brácha dal k Vánocům kytaru elektrickou s aparátem, tak jsem se jako rozhodl, že by mohla něco přijít. Název vzniknul, když byla zkoušená kamarádka ze Zdrávky a učitelka se jí zeptala, z jakého důvodu vzniká žaludeční vřet, tak řekla, že tam chybí vnitřní faktor. Takže to je vlastně takový hormon, který neutralizuje tu kyselinu. Takže vlastně vy jste takový No proti chybějící... žaludečním vředům, no. Vy jste proti žaludečním vředům. No, tak to je úžasné. Ale pak to byla ještě dlouhá doba, to jsme měli název a já měl kytaru. Ale tak Takže z začátku skupinu tvořil sám a jmenoval se Vnitřní faktor. Ne, to jsem si jenom tak doma brnkal, vymýšlel jsem písničky a potom kámoš, kterého jsem ani neznal. Scházeli jsme se na Kauflandu, se ještě jmenovalo Famila. Jezdili jsme tam na skateu a on říkal, že když chodil do školky, takže ho máma dala na hudebku a že bubnova. Já jsem ani neznal. A on říkal, že si pořídí ty bicí a pak se mi ozve. A za 2 roky si fakt ozval, že jsem pořídil bicí. Takže jsme byli já a on. On má barák, respektive spíš jeho má barák takový polorozpadlý, nebo spíš ho dávají dohromady, jako rekonstruovaný. Tak tam jsme zkoušeli a on mlátil do bicích, já jsem hrál na kytaru a hulákal. A postupem času k tomu přišel ten zpěvák, Mirka Kuboušek, který se nám na to potom vyprnul. Potom basák, Dušan Horbaj, který se nám na to vyprnul. Potom další kytarista, který hrál místo mě, který se teď na to taky vyprnul. Tak jsme zase zůstali ty zdraví já, to je rok 4. A tak to asi skončí, teď je to úplně nejlepší sestava. A lidi, kteří fakt to chtějí dělat, no. Teďko máte jakou sestavu? 4 lidi, normálně kytara, basa, zpěv. Jména? Venca, Barta, kytara, solová kytara, Míra Davídek, bicí, Kuba Vlček, basa a já jsem zpěv. A dneska to slavíte v Klušovickém Spíku. Tak, 7 let. Doufám, že to bude víc ještě. Tak všechno nejlepší.